ale máme dva body, je to asi velká úleva, že? Samozřejmě je to velká úleva, my jsme věděli dneska, že prostě těch gólů moc nedáme a snažili jsme se co nejméně inkasovat a to se povedlo a hlavně jsme strašně rádi za ten druhý bod. Těžký zápas fyzicky? No, tak fyzicky, v 42 letech je každý těžký, jo. Ale nějak zvlášť ne a tam, myslím si, že jsme dobře drželi taktiku a když se drží dobře taktika, tak to ani potom nestojí tolik sil, takže já si myslím, že dneska to bylo dobrý. Měli jsme hodně šancí, ale netrefovali jsme branku. Byla to smůla? Tak jenom o smůle to samozřejmě není, jo. Protože bohužel to tam u té branky nepadá, musíme se odrazit od těch výkonech, že půjdeme z té obrany a z té poctivé práce a potom začnou ty branky vypadat. Budeme to aplikovat i v Třinci, předpokládám. Tak já si myslím, že po dnešku není co měnit a když podáme stejný výkon, tak máme šanci uspět.